Dobrý večer Brno, ahoj Kometáci. Srdečně zdravím všechny fanoušky Komety, bývalé legendy brněnského hokeje a samozřejmě vedení klubu na čele s Liborem Zábranským. Bohužel se oslav 60. výročí Komety nemůžu osobně zúčastnit, tak bych chtěl tou cestou popřát hodně štěstí a úspěchu dalších let. Hezké Vánoce, šťastný a hlavně zdravý nový rok a na brzkou shledanou Veně. Váš Karel Lang.